drazí moji, já vás zdravím. Před chvilkou ráno, jsem natočila krátký videoshot pro nadační fond Veolia, který vyzval všechny, jež v letošním roce byli podpoření ve své podnikatelské činnosti, aby se zapojili do soutěže Jdu si vlastní cestou, což je soutěž, kdy ti, kteří se díky nadačnímu fondu Veolia rozhodli třeba začít podnikat nebo vytvořit nové pracovní místo pro někoho jiného, tak mohou v tom videošotu se vlastně prezentovat a zúčastnit se soutěže. Jejímž cílem ani tak není výhra, ale spíše vlastně ukázat tu svoji vlastní cestu, která byla i díky nadačnímu fondu Veolia podpořena. A to tu cestu podnikatelskou nebo cestu vlastní živnosti, protože nadační fond Veolia v programu Starter, do něhož jsem se také přihlásila, vlastně podporuje začínající podnikatele nebo lidi, kteří vytvářejí nová pracovní místa a poskytuje jim, pokud se jim projekt líbí a je schválen, tak finanční příspěvek třeba na vybavení dílny nebo nákup nějakého stroje. No a už třetím rokem vlastně probíhá taková videosoutěž, kdy v krátkém shotu je doporučené minuta a půl, máte vlastně povykládat něco o té svojí cestě. A ta minuta a půl je hrozně krátká a já neumím stříhat videa, neumím dát podmanivou hudbu, ani vkládat nějaké prostřihy, aby ten můj videošutíček byl zajímavý, ale říkala jsem si, že možná by bylo fajn doplnit ten krátký videošot o takové dopovídání té mojí cesty, nejen s nadačním fondem Veolia, ale té mojí cesty vůbec. Té mojí cesty s ovečkou Valaškou, na níž jsem vystavila malý sociální podnik s názvem Dílna Oberánka. A trošku rozvinout tu hlavní myšlenku z toho videošotu, který jsem pro letošek chtěla v rámci této soutěže natočit a sdělit světu, že u té mojí cesty bylo důležité potlačit, nebo ne ani potlačit, ale odevzdat svoje ego, svoje představy o životě a začít se na svět dívat optikou srdce a znovu do svého života pozvat to, co nás převyšuje, to boží, s čím na tento svět přicházíme a od čeho se dost často ještě v raném věku odpojujeme, abychom byli pohlceni systémem, který je výkonový a který nás vlastně nutí odstřihnout se od té pravé podstaty, proč se do hmoty rodíme, proč zde žijeme a proč jsme na tento svět přišli. Já jsem v tom krátkém videošotíčku vlastně vykládala o tom, že díky tomu, že jsem se začala dívat na svět srdcem a optikou srdce, tak jsem také vlnu, která byla vnímaná jako odpad a i já často nevěděla, co s ní, začala vnímat jako velký boží dar, z něhož například dnes v naší dílně vznikají tito krásní andělci. Tento andílek se zrovna jmenuje Anděl ochránce. Na zadní straně máme právě napsáno krátké povídání o té šifře, kterou jsem časem ve vlně jako slovíčku objevila. A ta šifra zní takto. Zrodil jsem se pod rukama lásky plných bytostí, z víry, lásky a naděje, ukryté ve vlně
původní valašské ovce. Mě velmi udivilo, když jsem se začala dívat optikou srdce na svět, že i v takových malých drobnostech, jako je slůvko vlna, mohu najít boží vzkaz, informaci, něco, co jsem dříve neviděla. Když se podíváme lidsky na vlnu z oveček, valašek, a toto je zrovna vlna od ovcí, které jsou ustájené ve stáji, to znamená, je špinavá, je znečištěná, obsahuje různé hrubé nečistoty, ale i jemné nečistoty, je od lanolínu, to znamená vlnotuku, je zažloutlá, hnědá. Málo kdo by pohledem člověka v této vlně viděl boží dar. A mnoho lidí mi právě říká, že neví, co s tou vlnou dělat a nabízejí mi ji zdarma. Nedávno to bylo na Slovensku, kde jsem byla součástí toho, že se vlna pálila. Protože tu vlnu nikdo nechce. Anděl mi teď spadl. Já si ho musím... Andělku, očkat. Anděl mi spadl, nemohl to poslouchat, že se vlna pálila. No, já tu vlnu zdarma odmítám, protože já jsem si dala za úkol zpracovávat naši vlnu a inspirovat ostatní. A beru si vlnu pouze černou z oveček valašek, anebo jsem si dovezla trošku vlny ze Salaše pod Kryváňom jako upomínku na moji letošní expedici. Ale já jsem se prostě rozhodla inspirovat ostatní a zpracovávat naši vlnu a nést zodpovědnost za ovečky, které chováme, za vlnu, která těm ovečkám roste každý rok a za to malé hospodářství, které jsem dostala od svého dědečka a za ten svůj život a za lidi, kteří jsou zde zaměstnaní. A to mi to, že jsem se rozhodla vlastně ostatní inspirovat, ale plně nést zodpovědnost za to, co jsem dostala na starost, tak to si myslím, že by si měl uvědomit každý z nás, že neseme zodpovědnost za svůj život a za to svoje nejbližší okolí. Že nemůžeme změnit svět, že nemůžeme třeba ovlivňovat velkou politiku nebo myšlení ostatních lidí, ale že můžeme změnit svůj pohled. A tak proto natáčím i videa a přináším tu informaci, že když jsem nalezla vzkaz v té vlně, že to je boží dar, který i v tom slůvku nese ty zásadní informace, víra, láska, naděje, tak jsem dlouho přemýšlela, co znamená to písmenko A na konci. To mi tam pořád nedocházelo. Až jsem posléze zjistila, že to A na konci znamená vlastně to slůvko andělé. Může to v přeneseném slova významu znamenat ty andílky, kteří z vlny valašských ovcí vznikají v naší dílně, a které potom následně můžeme prodávat nebo dávat jako dárečky. Ale můžou to být i andělé, kteří v podobě lidských bytostí na tomto světě konají dobré skutky a pomáhají nám ostatním ve hmotě naplňovat vlastní životy. A já kolem sebe vidím spoustu takových andělů v lidských tělech, kteří pochopili to moje sdělení, kteří pochopili moji cestu s ovečkou Valaškou a kteří vnímají úkol dílny u Beránka a nadále nám umožňují v té hmotě naplňovat myšlenky nejen zaměstnávání lidí se zdravotním handicapem, nejen myšlenky záchrany valašské ovce, ale té hlavní myšlenky, že jsme zde na tento svět přišli zakoušet bezpodmínečnou lásku, kterou můžeme pocítit jenom tehdy, když se na svět začneme znovu dívat optikou srdce. Srdcem dítěte, které je otevřené, které je přijímající, které je láskyplné a časem
ty srdéčka dětí, tak jako třeba tu moje srdéčko, nebo možná i vaše srdéčko, jsou zavírána systémem, který jde proti člověku. Začíná to už, u nás to začínalo v jesličkách, ve školce, ve škole, nastavením naší politiky, nastavením našeho systému, jak zdravotnického, školského, sociálního, které zdají se být, že jsou úžasné, že jsou napomáhající, že jsou vstřícné, ale když jdeme do důsledku, tak často jdou proti člověku, protože ty systémy byly vystaveny na egu člověka, na lidském pohledu a zapomněli jsme do těch systémů právě zakomponovat tu optiku srdce. Víte, já jsem si uvědomovala dost často, že jako člověk selhávám, ale když jsem se znovu vrátila do svého srdce a napojila jsem se na to Boží v sobě, napojila jsem se na tu bezpodmínečnou lásku, tak znovu jsem jako člověk povstala a znovu jsem cítila, že život má hluboký smysl. Když se vrátím k vlně z Oveček Valašek, vidět v této podobě, když máme tu vlnu v té surové potní podobě, právě ostříhanou, tuhle jsem před chvilkou ostříhala z ovečky, a ona je špinavá, umaštěná, škaredá, zcupovatěla, tak možná je těžko v takovém materiálu vidět Boží dár. Pohledem člověka to je opravdu něco škaredého, co třeba nelibě voní. Co s tím? Tady jsou dokonce vykaly. Ke změně pohledu jediné, co pomůže, je optika srdce. Když jsem vlnu začala vidět optikou srdce, naučila jsem se ji zpracovávat, přebírat, prát, spřádat na kolovrátku. Začala jsem vpouštět do svého života i lidi, kteří by, kdybych se takto na tu vlnu nedívala, do mého života nikdy nevstoupili. Byl to třeba pan Zbranek, který mi vyrobil můj první kolovratek. Lidé, kteří na tu cestu lásky nastoupili dříve než já a dělali z pohledu lidí možná věci, které nebyly tak velkolepé, které nebyly tak v té době optikou člověka výjimečné. Třeba ten pan Zbranek dělal prostě kolovrátky doma v chalupě s jednoduchými nástroji, ručně. A až po jeho smrti možná jsme my, kteří ten kolovrátek máme, pochopili, že v tom kolovratku nám ten pan Zbranek dal celý svůj život. A máme ty kolovratky jako artefakt, který nepřekoná žádný jiný kolovrátek z Ashfordu a nebo z jiných firem s jumbo cívkou. Že ten kolovratek pana Zbranka nese jeho otisk a nese jeho duši. A tak bych mohla pokračovat. Na té mojí cestě, když jsem začala vnímat život optikou srdce a skrz to jsem pochopila, že vlna je obrovský dar, který svýma rukama mohu zpracovávat společně se svými handicapovanými spolupracovníky, třeba do podoby těchto andílků, které teď na Vánoce budeme prodávat. Tak díky tomu mi do života mohli přijít vzácní lidé, jako například teď jsem si vzpomněla na pana Zbranka, ale jsou to i jiní lidé, například i lidé z nadačního fondu Veolia, kteří se v skutku zajímají o tu mou cestu, kteří mě tady navštívili, kteří sledují to naše dění a kteří pro mě osobně se stali i jakýmisi
přáteli na dálku, ač neznám jejich jména. A v davu lidí bych nepoznala jejich tváře, tak vnímám, že jsou to lidé, kteří také se dívají na svět optikou srdce a že jim záleží na tom, že pokud podpoří projekt, tak jim záleží na tom, aby ten projekt byl životaschopný, aby měl hloubku, aby byl udržitelný. A dokonce, když přijdou krizové momenty, a na té mojí cestě to byla doba covidu, teď je to energetická krize, ale také rodinné problémy, vážné onemocnění v rodině, které zasáhlo chod dílny velkým způsobem, tak je to zvláštní, tak i z nadačního fondu Veolia jakoby cítili, že potřebujeme podat tu pomocnou ruku a znovu tu pomocnou ruku nabídli naposledy před 3 dny, kdy nám byl schválený příspěvek na palivové dříví, které jsme nezvládli si na letošní zimu nachystat. A to jsou takové signály, že ta cesta lásky a pohled optikou srdce je vás vlastně uvádí do situací, kdy i v té hmotné podobě vidíte tu obrovskou podporu lidí kolem vás, kteří to vnímají podobně. Pro tuto chvíli se loučím od svých oveček. Ještě nějakou ostříhám. Tady mám jedno stadečko a právě stříhám ovečky, aby jsme nejen měli vlnu na zpracování v dílně, ale aby ovečky byly dobře připravené na připouštěcí sezónu, protože tam vzadu ve stádě vidíte berana. Takže aby ovečky se beranovi líbily, tak je postupně tady stříhám, odčervuju, upravuju jim paznechty a přemýšlím nad svojí cestou s ovečkou Valaškou. A nad tou cestou, kde bylo nutné v skutku pověsit svoje představy někde na hřebík a začít se na život dívat optikou srdce. A to bych doporučila každému z vás, ať se toho nebojíte a znovu se napojíte na to Boží ve vás, na to, co dost často v nás bylo potlačováno a na co jsme zapomněli. Pro tuto chvíli se loučím a brzy na viděnou nebo naslyšenou.